Čau čau. Říkám si, že by bylo na čase natočit moje první video z Minecraftu. Takže je to můj první pokus. Nevím, jakou to bude mít sledovanost. A doufám, že dobrou. Doufám, že se to bude líbit vám, divákům, a že mě podpoříte, abych dělal další videa, třeba odběrem nebo lajkem. Takže bychom se do toho pustili. Uděláme si úplně nový svět. Pojmenujeme si ho YouTube 1. Budu hrát na survival. Jaký dáme seed? Seed bychom dali třeba minutes raft. Dobře, takže se na to vrhneme. A jinak, co bych řekl, tak ze začátku si jako vždycky natěžíme nějaký to dřevo. A jo, takže jinak hraju na easy. Mraky mám zaplý, světlost na nejvýš a jo. Tak. Natěžíme si nějaký to dřevo. Prase blbý. No, jinak, pro tohle, jak říkám, je to můj první díl, nevím, jestli se nám to bude líbit. Já bych Minecraft videa chtěl točit, ale když se to prostě nechytí, tak točit nebudu. Jinak nepoužívám žádný mody, jako je třeba too many items a podobně. Přijde mi to taky zbytečný. A je také lepší pocit, když prostě máte lepší pocit z toho máte, když prostě si to natěžíte a víte, že jste to udělali vy, ne že jste to vzali z inventu. A jinak v dalších dílech bychom se mohli vrhnout na nějaký těžení. Jenom jednoho bylo blbý. Pustíme se do prvních nástrojů. Byl bych rád, kdybyste mi napsali do komentáře, jestli chcete bydlet v podzemí nebo na povrchu. Počkej, já chci zabít přece jenom. Jinak to už mám skoro jeden level. A já jinak nevím, co bych tak nějak povídal, protože bych se přiznal, jak jsem trošku nervózní.
A jak, to bych vám řekl. Tenhle díl bude trošku kratší, bude mít okolo 10 minut. A chtěl bych dělat si ten barák nějaký dobrý. Si přesně sekat. Je. Tohle jsou houby na tom. Nevím, jestli to vidíte, počkejte. Tohle. No, nevadí. Toto je taková jeskyně, mlýnka. Jinak. Houbovou farmu. Já se jako vrhnu na natěžení nějakého kamene. Čekaj. Půjdu trošku. No. Přijdu. 4. Na nějakou tu hlínu, sice nevím, čemu je, jako vlastně materiál je dobrá. A vydáme se do nějaký ty jeskyně. Pokud nějakou najdem. Jinak barák si postavíme, to jsem taky už říkal. Ale to se pak můžeme udělat cihlu. No a abych nezapomněl říct, k Minecraftu mě přived jeden let's player, který se jmenuje teda takhle, k Minecraftu ne, ale k točení videa. Mě přivede člověk, který si říká Gonky. Dám vám do popisku videa ten jeho prostě odkaz na jeho channel. Fakt byla pěkný videa. Jako fakt pěkný. Byl bych rád, kdybyste mu dali like nebo prostě něco tak. A já se pokusím najít nějak, jo, tady máme, ne, to je nějaký průchod malý. Doufám, že ne. No, vadí, aspoň ten kámen si natěžíme. Děláme si kamenný nástroje. To je hrozný. Fakt taková malá jeskyně, to nemám rád, už to takhle končí. A žádný uhlí někde. No, já fakt to je první pokus. Bych rád, kdybyste si našli nějaký čas. Věřím, že ho máte. Aspoň to krátké video, co jsem dneska udělal. A když se to bude líbit, tak budu samozřejmě točit víc a víc. Když ne, tak hold ne. A bude to v čudu. Videa mít nebudete. A to vám asi vadit bude. Pokud se vám to líbilo, dejte mi palec. A omlouvám se za sníženou kvalitu prvního dílu. Přece jenom je to první díl.
A tak pro tenhle díl bych to ukončil. Pařte Minecraft, dejte mi odběr, doufám, že se vám to líbilo a zatím čau čau.